Ale já asi tam uměl dalšího videa a dneska jsem získal 10 000 a 4 pohárky, ale prvně si otevřem megaboxy. Z těch megaboxů mi padlo megabox spin a na někoho Melody mi padla, Brawler. Jo. Jdeme se otevřít 4, takže tam něco může být. 1200 blinků, viděl jsem správně. A to je pěkný spin. A 1200 blinků, 232, nic. Tak tenhle ten opening stál docela za nic, a 1000 coinů. WTF? Co mi tam padá? No. A teď jdeme na Legendary Star Drop. 3, 2.